kurva do piče. Jak mám kurva to tú piču prašivú pod sebou povoliť? Nepovolím ju. Jak ju pičo chceš povoliť? Nepovolím. Ani piču. Ne. Piča, výfuk kurva, všetko volenem vyjeba. Všetko pičo. Nepovolím to. Ne. Jak pičo? Ja nevím pičo. To nepovolíš kurva. Ani piču. Nepovolíš to! Ne! Tu čuráku vole, největší z pičo. Největší čurák. To je jak u čuráku. Nedostanu se tam vole. To je vole, pardé, to je pičo výborné. Výborné vole. Ako ja mám ruky dojebané. Ruky pičo mám celé dojebané vole. Sedzíte vole, ja sa na to pičo vyvedám. Vymrdám sa na to vole. Vole kurva, karburátor pičo, celý len vole. Cyklirádu vole, tam mám vole, napadá bordel zas. Toč kurva nejaký pičo, pozoršky vypadný. To je vole pičo. Bohužiaľ pičo, celé rozebral. Sumič vole ven. Všetko pičo ven. Všetko. Toto sme na šťastí videli ven. Ale jak dá pičo. To sa mi povolím, ale to je piči. Ten čudu to je piči. To je piči. To nepovolím kurva. Nepovolím to. Toto sem kurva už skúšal. Kurva akorát sem zmrdal pičo hlavne. Nepovolím to pičo, ani bych se poslal. Nepovolím pičo, ani hodno. Teraz kurva. Akorát sem pičo. Prvo sem pičo dám. Nepovolím kurva. Kladivo pičo. Kladivo volá, musím potom jednúť kladivé. To nejde inak. Nejaké pičo kladivo. Je tu u vás nejaké kladivo. Musím potom kurva jednúť. To nejde inak. No kurva, nepovedal sa čo. Dobrdal sa akorát závit. Nic víc, ty piča. Dobrdal sem to, celé vole. Celé pičo je to zmrdané vole, už to pičo nejde rozebrať. Nejde to vole. Ne. Hej vole, pičo nejaká matka vypadla vole. Kurva, to je si vole to a na druhej strane matku to ešte je v piči toto. To mi nezatáhne vole, to ani na ono. Matka mi tu kurva vypadla. Matka vole vypadla pičo, to mi nezatáhne, neby to zatáhne. To nezatáhne vole. Nejak to nezatáhne. Škoda bude volná, no. Čo mám vole delať ty pičo? Kurva. Dávaš ti šľuby niekde do krabice? A to pičo nehľadáme do zisku. To bylo vole, darmo platné vole, akorát sem strhnali, nic víc pičo. To sem pičo, hraný vole, tým pádem je ten čurup prdeli vole, strhli vole, to nepôjde povoliť, ja nevím pičo. Tému vole vrták vole, provrtám ten čurup kurva, nejak to sám musím vymetať, není vole, zamrzané to je všetno, vyseru se na to vole. A vole na kurva není pičo. To je vole kurva náš konec. Nedostanem sa dál vole. Ani piču. Nedostanem. Ne. Nádrž pičo. Jebal. Odpustím vole benzín kurva. Kam ho do piče odpustím? Neodpustím ho. Nemám tu nic. Nejaký vole nevím kurva. Do nejakého pekáče mi odpustím. Ja tady mám vole kurva možno nejaký. Mám. Nemám žiadne kyble. Nic nemám vole. Voda z chladiče, odpustím ven, to je vole v piči. Voda vole v piči, z chladiče, ven vole, dožiti s tým.
Voda, chladiči, vole. To je v prdeli, vole. To je úplně, vole, v piči. Já nevím, kurva, nevím. To je, vole, pičo v hajzlu. V hajzlu to je. Nevím, pičo. Nové pičo těsnění, vole. Za 15 let, vole. Všecko, kurva, přejebat, vole. Do piče! Nebudu dělat! Nebudu, vole. Všecko, pičo. Kývačka, vole, ven. Modník, pičo. Klunič, kurva. Všecko, vole, ven, pičo. To je, vole, to je šito, kurva, to není možné. To je, vole, to je běh, vole, na druhou trať, kurva. To jsou, vole, také kury, pičo. To jsou, vole, kury v ten Japonsku. Normálně, vole, pozabíjat ty svině jedny šitmoke. Okay.